U mikrofonu radiožurnálu Sport opět přeji krásné dopoledne všem posluchačům a dnes jsem si vybrala za hosta velmi zajímavého rekordmana, který aktuálně dosáhl Guinnessův rekord ve výdrži v plenku neboli v prkně. A to 9 hodin 38 minut až 48 vteřin. Je jim nikdo jiný než Josef Šálek. Dobrý den. Krásný den všem přeji. Pojďme, pane Šálek, rovnou k tomu nejaktuálnějšímu a to je tedy ta výdrž v tom plenku. Popište mi trošičku, jako někomu, kdo samozřejmě plenk neboli prkno zná, jaký tam jsou ty pravidla pro tu výdrž, když musíte 9 hodin, tak předpokládám 10 hodin skoro, tak tam někdo určitě hlídá ty parametry. Rozhodně. Nejenom, že je přítomen přímo delegát z Guinnessovy knihy rekordů, který to sleduje na vlastní oči, ale zároveň vlastně ta poloha je sledovaná naživo dvěmi kamerami a on ještě to kontroluje skrze ty kamery. Jo. Takže prostě ta sledovanost je od začátku až do konce absolutní, s tím, že tam jsou velmi přísná pravidla, například, že se ruce nesmí dotknout, lokty se nesmí zvednout, nohy se nesmí mezi sebou dotknout a samozřejmě tělo musí být v určité výšce neustále vlastně nad tou podložkou. Může se lehce provlnit, ale nesmí se klesat například kyčlemi. Takže je to velice, velice tristní v rámci vlastně dodržení. Co je pro vás jako zkušeného plenkaře a technicky nejtěžší vydržet? Je to asi výdrž na loktech, kde vzniká velký tlak, protože ona tam vlastně ta bolest jde přes krut, kde vlastně ta pokožka se přes sebe přehybá a vlastně je to něco, jako známe ze školy, takový ten ohníček, když jsme si dělávali, ale když pochopitelně, tak pokožka se takhle skřípne a člověk se nesmí téměř pohnout, tak vlastně je to, bylo to pro mě svým způsobem asi nejtěžší tadyhle to prostě zvládat. Ale jinak popravdě řečeno spíš já to řešil přes to mentální nastavení a vlastně v tomto ohledu prostě jsem zůstal až do konce, dalo by se říct, v takovém hrádoby k klidu, takže... Jak dlouho jste vydržel, než jste do tohle rekordu šel, nejdýl v plenku, v tom tréninku, přípravě nebo v těch předchozích rekordech? To je zajímavá informace. Já jsem měl změněné podmínky od zástupců Guinness World Record nejdříve s tím, že můžu mít přestávky kvůli například i močení a uvolňování se. Dokonce po 55 minutách 5 minut. Ale potom mi to změnili. V té první variantě já vlastně byl takhle nejdýl v plenku 7 hodin s těmi pravidelnými přestávkami. Ale když mi to změnili jakoby na to neustálé prostě držení té polohy, tak mě to nepustilo víc jak na 3,5 hodiny. A já prostě to řešil dost v hlavě, když jakoby prostě fyzicky nějakým způsobem nejsem schopen tadyhle to přesáhnout víc. Ale věděl jsem, že mojí silnou stránkou není ta fyzická příprava, ale ta mentální. Takže jsem tomu prostě věřil a naladil jsem se doslova do písmene na ten den D. Aha. Takže asi tak. Jak moc to pak po tom výkonu bolí? Tak samozřejmě... Jaký to má dozvuk? To tělo se dává dohromady nějakou chvíli, ale já mám tu zkušenost, že když nějakou delší dobu bychom nechali vlastně ho odpočívat, tak naopak ta bolest je větší a dostat se zpátky jakoby prostě do nějaké kondice je obtížnější. Takže vlastně já hned už druhý den ráno jsem byl opět v planku a po tom výkonu sice jenom 10 minut na udržení, dal jsem si sérii 50 kliků a pak jsem odběhl prostě na další povinnosti, protože jsem měl rozhovory a tak dál. Já jsem slyšela, že i ta rozcvička před tímhle výkonem znamenala nějaké kliky a desetiminutová výdrž v plenku. Tak jako předpokládám, že kromě všeho ostatního, k čemu se dneska ještě dostaneme, ta samotná rozcvička na takovýhle výkon, jak to probíhá?
Tak já bych řekl, že to je zcela individuální u každého, že nicméně u mě to probíhalo spíš tak, abych se protáhl, rozcvičil, zahřál svaly. Jo, takže samozřejmě jde to udělat rovnou, jako jít do toho planku a člověk prostě postupně, jak zatěžuje klouby, prohřívá svaly, tak se mu to za nějakou dobu cvičí nebo drží spíš podstatně líp, než v tom začátku. Takže já třeba vlastně po hodině, po dvou, prostě to pro mě bylo příjemnější, než jako úplně ten začátek. Já se směju, protože pro mě výdrž v plenku je ten nejpomalej běžící čas na světě. Jako pro většinu lidí, podle mě. Takže si to nedovedu představit. Nicméně překonávání rekordu není rozhodně jen o té fyzické stránce, ale zásadní je ta hlava. A o tom už za chvíli na Radiožurnálu Sport s Josefem Šálkem. A pane Šálek, vy jste tedy teď aktuálně překonal výdrž v plenku, neboli v prkně. Dokázal jste vydržet v této pozici přes 9 hodin, skoro 10. Přes 10 hodin. Jak velkou část tohoto úspěchu dělá ta hlava, o který jste dneska už trošičku mluvil? Tak já jsem zastáncem, že velká část toho, co děláme, ať už je to prostě sportovní výkon nebo cokoliv v životě, tak je v hlavě, v našem nastavení, mentálním nastavení. Takže určitě i v tomto případě to bylo u mě taky tak. Ta sportovní příprava fyzická nebyla tak prostě z mýho pohledu dostatečná. Rozhodně jsem necvičil tolik jako ti předchozí borci, kteří vlastně měli ty rekordy vlastně v Guinnessovce přede mnou. Ale v čem se považuji být silným, tak to je to moje mentální nastavení. A vlastně to se mě ověřilo i v tomhletom případě, kdy před tímto dnem já měl maximálně 3,5 hodiny v kuse vlastně v tom planku a tam prostě jsem byl přes 9,5 hodiny a popravdě řečeno, kdyby ty technické a jiné podmínky k tomu přispěly, tak klidně 10,5, 11 hodin to bylo reálné. Ty bláho, co jste v té době prožíval jako... Já chápu, že tam probíhá se spoustu času, ale je to prostě celý den někde ležíte v plenku. Tak co vám běží hlavou? Meditujete? Když jsem se na to připravoval v rámci tréninku, tak to bylo velmi náročné a ty plenky se mě hodně táhly, takže jsem buď se díval na mobil, na počítač, nebo taky jsem trénoval samozřejmě, abych byl pouze sám se sebou, protože to bylo nejobtížnější, abych si počítal v hlavě, měl zavřené oči. Důležitý bylo prostě, abych se neustále sklidňoval a vnímal jakoby to, co se s tím tělem děje, dalo by se říct z hlediska takového pozorovatele. Neúčastnit se toho přímo toho procesu, vypnout se a vlastně jenom jej pozorovat. A tím pádem to tělo vždycky jakoby se sklidňovalo. Nicméně v ten rekordní den můžu možná i říct a potvrdit relativitu času, tak mě to velmi rychle uteklo. Protože tam bylo tolik prostě těch podnětů, spousta lidí, který mě podporovala, ať už hudebně, tanečně a jiným způsobem, že popravdě řečeno, já si vůbec neuvědomuji, že bych v tom byl tak dlouho. Jo, takže to uteklo. Vy jste se při tom výkonu bavil s lidma. Neubírá vám to síly? Už jenom ta pozice té hlavy, že vlastně koukáte na lidi, ne? No tak já byl na pódiu a na tom jsem měl ještě stůl, takže jsem byl na takovém piedestálu, takže... Jste nezvedal úplně. Přesně tak. Nicméně mě to naopak pomáhá právě v tom, abych odklánil tu pozornost z toho těla na něco jiného. A když si s někým povídám, tak nemyslím na to, že jsem v planku a dokonce se mi i mnohokrát stalo, že jsem i zapomněl, že jsem v planku, protože jsem se tak soustředil na ten rozhovor, že dokonce... Měli jsme za váma přijet my. Měli byste o hodinu míň. No, mohli jste tam klidně být.
A dokonce v rámci těch tréninků jsem začlenil i takové dvouhodinové konzultace po telefonu s lidmi, takže hezky. Aby mě to lépe uteklo. Tomu se říká efektivita. Příjemné s užitečným, ano. Objevíte při takovém výkonu v sobě nějaký třeba skrytý rezervy, které vás můžou do budoucna posunout ještě dál? Jednoznačně. Jako člověk se o sobě dozví nejvíc při takovýchto zátěžových situacích. Je to vlastně sebepoznání přes pohyb, neboli taková dynamická meditace. Ono to vypadá například vlastně přímo konkrétně ten plank jako velmi statické, ale to je obrovsky dynamické. Vlastně uvnitř toho těla, co se všechno odehrává, to je fenomenální. A důležitý je, jak člověk vlastně to zvládne, jakým způsobem vytrvá, takže vlastně rozhodně to posiluje vytrvalost, cílevědomost, schopnost zvládat něco obtížného, nepříjemného. Takže to není jenom o tom cviku jako takovém, ale o takové přípravě do života jako takového. Takže určitě jakoby to podporuje psychiku. Mm-hmm. Zároveň vlastně ta psychika podporuje vlastně ten fyzický fond toho těla, takže má to své, určitě. Pane Šálek, kdy začala vaše sbírka rekordů jako takových? Tak bylo to v lednu 2021. Pár let předtím jsem začal běhat a zjistil jsem, že ty mé schopnosti v rámci dokonce bosého běhání jsou adaptabilní i třeba s podložkou sníh, na které jsem byl. A lidé mi začali říkat, to je velmi zajímavý, měl by si to někde jakoby nechat zaznamenat, a doporučili mi agenturu Dobrý den Pan Hřimov. A právě v tom roce 2021 to klaplo a v lednu já běžel půlmaraton na sněhu, na boso, bez trička. S tím, že z toho byl dokonce také světový rekord, protože známý otužilec Wim Hof vlastně ten půlmaraton běžel za 2:16, já ho zaběhl za hodinu 36. A vyvolalo to obrovskou vlnu, sympatickou vlnu, protože to vysílali téměř všechna zpravodajství. Bylo to v televizi, lidé se začali mě ozývat, jak je to motivuje dělat něco pro své zdraví, pro zdravou imunitu. A bylo to fenomenálně. Já jsem si uvědomil pak, že nějakou takovou schopnost mám pracovat s tou pozorností a s tím mentálním nastavením, potažmo prostě s tím fyzickým fondem. A tak půjdu prostě tou cestou nějakých těch rekordů, abych se dostal vlastně k tomu širšímu publiku a mohl jim ukazovat, jak se dá pracovat jakoby prostě s tím, co je v nás, s tím obrovským potenciálem, který má každý z nás. Mm-hmm. Bez ohledu na to, kolik mu je let, jo, protože vlastně já začal běhat v 8:40, a nebo 47, to je jedno, ale měl jsem 15 kilo nadváhy, kouřil jsem krabku cigaret denně a vlastně dalo by se říct, že jsem i holdoval alkohol. Takže prostě, že ta změna lze udělat za prvé a za druhé prostě v jakém rozsahu. A takže tam to začalo. Když zmiňujete tenhle ten váš první rekord světový, zaběhnutý půlmaraton na boso bez trička v mrazu. Tyhle ty faktory na boso, bez trička, mráz, je to něco, co vás jako víc hecovalo, nebo v tom se cítíte prostě fyzicky krásně? Ono to spíše souviselo. Já myslím, že to zní trošku divně, ale já se trošku snažím napojit. Rozumím. Je to jako když otužilci, nebo respektive začínajícímu, co se chce otužovat, tak se snažíte dát návod na to, aby byl schopným otužilcem. Nejjednodušší je, aby prostě se šel vykoupat v srpnu, potom v září, potom v říjnu, listopadu. Prostě postupně ta pravidelnost a ta postupná adaptabilita, tak ta přináší ovoce. To znamená, jak já běhal obden, tak samozřejmě začalo být chladněji najednou, potom letním období. No ale já neustále vytrval. A vlastně právě ta práce... A proč bez trička? Protože já vnímám, že to prokysličení a ta schopnost prostě cítit se líp, mít víc energie, tak je bez toho oblečení víc taková
vnímatelná. Aha, jo? Do hloubky. A jde to víc do hloubky. Ten výkon jakoby prostě je lepší. Takže já u toho prostě jenom zůstal. Otužoval jsem se klasickým způsobem, sprcha, studenáraní, tak už asi 10 let předtím. Takže jsem k tomu jisté dispozice měl. No a právě vlastně byl jsem sám sebou překvapen, když jsem poprvé se dotkl bosou nohou při běhu vlastně sněhu a zjistil jsem, že jsem schopen na něm uběhnout už na poprvé 20 kilometrů. Takže spíše vlastně tou pravidelností a tou cílevědomostí, že jsem řekl, že si to neodpustím a opět půjdu běhat, ať jakkoliv, tak vlastně jsem zjistil, že ta schopnost prostě už je takto vyvinutá. Vy jste zmínil, že jste překonal světový rekord známého, velmi známého otužilce Wima Hofa. Přineslo to třeba i nějakou jeho pozornost? Já alespoň o ní nevím. Jediné, co se ke mně dostalo, je, že se po mně ptal, kdo jsem a od někoho, kdo s ním byl přímo vlastně ve styku a kdo mu o mně řekl. Ale zdali o mně něco víc, tak to skutečně nevím. Pane Šálek, já se vás dovolím citovat. Mou další metou je zaběhnout bos a ve sněhu maraton. Plánuji to na příští rok v únoru, opět se zapsáním do Guinnessovy knihy rekordů. Platí to? Platí. Platí. Co se tedy tímhle směrem teď pro vás děje? Kdy začne trénink? Začal? Je to součástí životního stylu? Jak se na tohle dá připravit? No, tak určitě potřebuji mít naběháno, což není zas tak obtížné. Já spíše vlastně se snažím využívat vždycky možností a nikoliv výmluv, že to nejde. Takže najít si vždycky nějakou možnost, ať už jsem s lidmi někde v zahraničí, mít ten čas pro nějaký ten běh nebo trénink. Takže jako první věc je prostě mít naběháno. Druhá věc pochopitelně v rámci vlastně té únosnosti toho extrémního počasí nebo prostě toho sněhu pod těmi bosýma nohama, tak to se nedá zcela úplně nějak zásadně trénovat. Já vlastně spíš zase to spojuju s tím mentálním nastavením a s tím, že vlastně se připravím mentálně na ten den D opět. Jo, takže vlastně ano, chci mít naběháno, budu samozřejmě několikrát běhat v zimě i nějakou tu delší trať, ale spíš to mám zase přes tu hlavu. Kde se tohle poběží? Zatím ještě to nemám rozhodnuté, rád bych, aby to bylo tady v našich kotlinách, spíš jakoby teda v těch vyšších polohách těch kotlin, tam jde totiž o to, aby samozřejmě byl v zadané datum prostě sníh, jo, souvislá podložka sníh, led, po které by se běželo a zároveň, aby to nebylo prostě nějak výškově vlastně náročný, to znamená pokud možno, aby to bylo rovina. No, no a když si představím sněhovou podložku 42 kilometrů, přes 42 kilometrů, tak přece ještě záleží na jako výšce sněhu, jestli je udusaný, určitě, nebo jestli nějaký odpor, že jo, překonávám jako v písku. Tak je, jak je tohle nastavený? Tam musí být určitě pravidla i ty Guinnessovky, ne? Ne. Ne, tam jsou v obecné platnosti jenom pravidla, že ta podložka musí být souvislý sníh nebo led a musí to být běženo na boso. A vesměs dál vlastně ta podmínka tam není nějaká další. Takže spíš pochopitelně je vhodnější udusaný sníh na nějaké rovině, protože... Ale ne úplně led. No, ne úplně led. A druhá věc je, jako, že je to vhodný právě i z toho důvodu, že ten sníh, když se dostává mezi prsty, to je ten největší problém. Jo, tam můžou prostě nastávat omrzliny. Takže vlastně pokud je to jenom udusaný led, tak nebo sníh, který ještě nemusí být ledem, tak jako je to nejvhodnější. Když mluvíme o těch Guinnessovo rekordech, tak jak je to finančně náročné? Jak to vlastně reálně funguje? Tak mě s tím pomohla nadace Science 21 Karla Janečka, protože vlastně ten balíček k tomu, aby mohli vlastně ti zástupci Guinnesse vůbec přijet a zabývat se tím, tak byla opravdu nemalá.
konkrétně 11,5 tisíce liber anglických. A do toho samozřejmě prostě je potřeba připočítat ten čas, protože já jsem měl asi 8 měsíců vlastně přípravu předtím osobní. Další náležitosti, spoustu nákladových položek, ještě dalších, takže je to nákladná záležitost, pochopitelně, jo, to určitě ano. Někteří se domnívají, že vlastně se za to dostávají peníze, ale je to opakem. Opak je pravdou. Spíš bych řekl, ale zas na druhé straně, že to může být dobrá investice v rámci toho, co člověk jako chce a co očekává. U mě to není prostě vyloženě finanční profit, u mě to je prostě schopnost předat jakoby prostě lidem, co v nás je a že vlastně může kdokoliv změnit svůj život, když se proto rozhodne a co všechno je prostě v rámci té změny možné. Pane Šálek, kdy přišel váš přerod, zdalo by se říct obyčejného, až možná trošku nezdravého člověka, ve světového rekordmana a sportovce? Tak těch milníků přerodových bylo vícero. Začalo to v roce 2008, kdy jsem se setkal s osobním rozvojem a pochopil jsem, že když se mě v tom životě nedaří a budu tím obviňovat druhé, tak vlastně tím nic nedocílím. Takže jsem se začal zabývat nejdříve přes ezoteriku a potom přes další záležitosti sebepoznáním. A od roku 2013 jsem už počínajícím přednáškám, které jsem na toto téma prostě začal mít, tak přidal vlastně i živé akce, to znamená přechody přes žhavé uhlí, skleněné střepy, pády důvěry, abychom prostě tomu čelení, těm strachům a závislostem, kterých jsem měl ve svém životě předchozím obrovské množství, tak jsme se uměli postavit i fyzicky, fyzikálně a zjistili, jak to zvládnout. Poté v roce 2017 jsem měl další takový zásadní milník. Byl to partnerský rozchod a já ještě zjistil, jak vlastně jistý druh citové závislosti se mnou zamával. A tehdy další závislost. To byla, ano, přesně, to byla jedna z mých největších vůbec životních závislostí. Dokonce si dovoluju říct vlastně už to v minulém čase. A tam právě nastal ten přerod, kdy já potřeboval tu pozornost, kterou mi to strhávalo vlastně na tu lítostivost z toho ukončeného stavu, vztahu, tak někam přesměrovat. A to byl právě ten běh. I když jako ze začátku to bylo prostě obrovsky náročné, a po 2-3 kilometrech myslel, že nedojdu zpátky, protože mi bylo špatně a tak dále. Ale vlastně zjistil jsem, že díky tomu stavu toho těla, tak vlastně mě to nepustilo tou pozorností do té lítosti. Takže jsem řekl, fajn, zítra jdu znovu a následně zás. A takhle to prostě vzniklo a já pochopil vlastně, že to je sebepoznání přes pohyb, taková dynamická meditace, jak už jsem zmínil, a vlastně začal jsem se v tom prostě posouvat dál. Takže takhle to nějakým způsobem prostě začalo. Vy ve svém životopise zmiňujete i takovou velmi překvapivou situaci, kdy vás na letišti na arabském někde v Arabii? No, ve Spojených arabských emirátech, vedle dubajského letiště, takové menší Sharjah. Ano. Ano. Tak co se tam stalo? Já teďka už to nedopovím. No, spletli si mě, což se zjistilo až za 66 dnů, s hledanou osobou ve Spojených arabských emirátech, kde já vlastně přes tu zemi pouze přestupoval na jiný let, protože jsem letěl s lidmi na Šri Lanku. A po celých těch 66 dnů, než se zjistilo, že došlo k záměně, tak mě věznili ve dvou emirátech, vlastně v několika věznicích a naposled teda prostě ve velkém vězeňském komplexu v Ras Al Khaimah. A já jsem prostě si tam prošel velmi zajímavým samozřejmě procesem. Vůbec jsem nevěděl, kdy se odsud dostanu, jestli se odsud dostanu, co se mnou bude, nebude. Nikdo pořádně nevěděl prostě, proč tam jsem. A oni nechtěli odtajnit jakoby ten spis pouze draze a už druhému najatému prostě arabskému právníkovi. Takže než k tomu došlo, tak prostě byla jste situace. Jste si prožil dva měsíce v arabském přesně vězení. Přesně tak, přesně tak. Jaký to tam je? No, velmi, velmi různorodé, protože já jsem si prošel podmínkami vyloženě, jakoby, který bych porovnal s nějakou středověkou jeskyní, okovy na nohách, vlastně želízka na rukou.
až po třeba hygienicky čisté prostředí, za který by se nemuseli stydět ani na ARu, ale to už bylo prostě na těch celách, kde byli prostě starší muslimové už na delší dobu a oni v rámci vlastně toho islámu velmi dbají na čistotu, takže vlastně proto. A takže, jak říkám, vlastně bylo tam obrovské množství vězňů, spoluvězňů, hlavně z toho islámského prostředí. Takže... Co jste si z toho dokázal odnést, z této zkušenosti? No, hlavně to, že v jakékoliv situaci člověk se může cítit jakoby dobře, pokud se proto rozhodne a něco proto začne dělat. Protože já jsem vlastně zjistil, že když nemůžu svou situaci jako takovou nic dělat, krom toho, že teda vlastně jsem měl na telefonu ambasádu nebo advokáta, tak buď si tam budu stýskat, a to si nepřejou určitě ani moji příbuzní, známí a nikdo další, a nebo prostě využiju ten čas, že naopak prostě půjdu třeba do té vnitřní meditace, budu si dýchat do břicha, budu se cítit dobře. Držel jste v plenku? No právě tam jsem s plenkem začal na 2-3 minutách. No vidíte. Tam to začínalo. Přesně tak. Já jsem tam i třeba běhal, jak jen to šlo, takže dokonce jsem se tam zaběhl vězeňský půlmaraton vlastně v rámci haly, kdy jsem přeskakoval prostě muslimy a skákal jsem po lavicích, abych mohl vlastně nějakým způsobem se tam pohybovat. Když mě to zakázali, tak jsem hodinu poskakoval na místě. Takže vždycky jsem si našel nějaký způsob a potom jsem to všechno zapisoval. Mm-hmm. Protože za A jsem se potřeboval vypsat, abych měl za B materiál pro advokaci a za C třeba ten příběh někomu pomůže. A ono se to teda podařilo, že vlastně ten příběh dneska už pomáhá. Ano. Pane Šálek, jak se teda teď aktuálně stravujete? A jak jste k tomu dospěl? Kudy vedla ta cesta? Takže aktuálně, teď po tom 20. květnu 2023, teď co jsem měl ten Guinnessův záznam v tom plenku, tak jsem trošičku zvolnil, občas přidám nějaké to ovoce, nějaký ty oříšky, ale jinak předtím 2 roky a hodlám se k tomu opětně vracet, protože je to pro mé tělo a pro to, jak se v něm cítím, opravdu ideální stav, tak výživu do sebe dostávám pouze v tekuté podobě. To znamená, buď je to přímo samo o sobě kapalné, anebo prostě nějaký dehydrovaný prášek v rámci nějakého prášku, výživového prášku, přesně tak, tak vlastně rozmixuju, piju nebo nějaké smutíčko, nějaké bakterie mléčného kvašení a různé vlastně věci, které vlastně jsou živými organismy a které nám pomáhají být vitálnějšími a přitom vlastně do těla dodávají to základní, co potřeba v něm je mít. Takže hlavní prioritou je cítit se dobře, ne o to zhubnout, já nevím, co všechno. Přesně tak. Dospěl jste třeba do fáze, kdy jste, nebo držíte i nějaké přerušované pusty? Já jsem četla, že jste nějak jeden den jedl, druhý den ne? Ono to nastalo tak, že když jsem právě začínal běhat, tak jsem zjistil, že tím kontaktem vlastně s tou přírodou a jak jsem právě běhal, mimochodem i bez toho trička, tak já to přičítám i tomu, že vlastně to tělo přijímá přes tu pokožku, protože to je náš největší vlastně orgán a jako takový, tak jistý druh sycení. Jo? V té přírodě prostě jsou voné esence, je tam líp se prokysličujeme a tak dál. A vlastně já, když jsem doběhl, já neměl vlastně hlad. A tak jsem řekl, tak proč bych jedl? Tak to zkusím prostě den, kdy běhám, nejíst. A vlastně ten druhý den, kdy mám pauzu, tak ano. A takhle mě to fungovalo 2,5 roku, akorát jakoby s tím přerušením v těch Spojených arabských emirátech, kde jsem vlastně té věznici přijal každý den jakoby tu potravu, protože to potřeboval jsem podpořit vlastně psychicky i vlastně tím pocitem jakoby plnosti skrze to jídlo. No a před 2 lety se ten stav toho těla prostě zase nějak změnil. A já to jenom reflektuju. Já se nesnažím jakoby to řešit úplně zcela hlavou a pokud jako to tomu tělu vyhovuje a cítím se tak dobře, tak prostě tou cestou jdu. Takže od té doby prostě jsem pouze na té tekuté formě. No. Váš extrémní přístup k tomu zdravotnímu
vlastně stylu, ale spíš té teda stravě. Je velmi těžké napodobit. Tak co navrhujete třeba pro takový běžný lidi, který jsou třeba v té fázi, v které jste byl vy předtím, aby začlenili do toho životního stylu nějaký takový základní pilíře, který byste jim jako manuál dal? Tak základním je, aby prostě začali dělat něco pravidelně a nenáročně a radostně, aby u toho mohli vydržet a změnili prostě nějaké ty neúplně zdravé návyky na lepší. To znamená, že člověk má třeba představu, když se začíná otužovat, že to nedá, že to nezvládne, ale ona stačí prostě jenom nějaká oražená voda, z začátku to stačí prostě jenom otužovat si nohy a postupně prostě jít dál a dál. To samé je s jakýmkoliv druhém pohybu, sportu, každý má nějaké dispozice, indispozice, takže je důležité prostě si to nastavit individuálně, tak aby ale prostě to člověka bavilo. Volala mi jednou kamarádka a říká, hele, já bych chtěla začít běhat, ke sportu mám pozitivní vztah, ale prostě to běhání, to je hrozný pro mě jakoby v rámci představy. A já jí říkám, vyhoď z hlavy teda to, že běžíš vlastně nějakým výkonem, nějakou vzdáleností, nějakou rychlostí, nějakou technikou a podívej se na děti. Podívej se na děti prostě, který se pohybují během jenom vlastně proto, že se tím radují, že si hrají. A buď někde, kde tě ostatní neuvidí a ti to není nepříjemný a prostě poposkoč si, výskni si, otoč se kolem své osy, prostě raduj se tím. Ano, přesně tak. A ona to udělala, jakož byla připravená, ne, že by každému to takhle mělo hned fungovat, zamilovala si to a od té doby běhá. Jo? Takže vlastně velice důležité, nenáročně, hravě, aby prostě ty návyky, ano, protože potom ta vůle ani nemusí k tomu být, protože to tělo samo o sobě pozve, protože se mu to líbí, protože je mu v tom dobře a vlastně my pokračujeme v něčem, co nás rozvíjí v rámci vlastně toho zdraví dál a dál. Jo? Takže prostě jsou to těch technik jako může být velké množství. Samozřejmě souvisí to i s tou nenáročnou úpravou té stravy. Není to o tom, aby lidé nejedli, ale prostě, aby jim bylo líp v rámci toho, co do sebe dávají. A celkem dohromady ta výživa, pohyb, vlastně mentální nastavení a radost, hravost v tom, tak je vlastně taková prostě kompozice obecně řečeno pro každého. Děkuji moc krát. Děkuji moc krát za dnešní velmi inspirativní rozhovor. Myslím, že jste si získal nejenom můj obdiv. A přeju, ať se ten maraton v únoru podaří. Moc krát děkuji. Pak budou další ještě 3. Vynesou rekordy. Takže to postupně dá. Na Radiožurnálu Sport s námi byl dnes Josef Šálek a teď už i já, Andrea Sestýny Hlaváčková, se loučím od mikrofonu a přeji krásný, radostný den. Krásný den nám všem.